Dnešní díl Flow vám přináší investiční platforma Portu. Zajistěte se na stáří včas a efektivně. Evropské automobilky jsou v krizi a mnoho dalších pracovních míst je ohrožených. Jak moc vážná je situace a jak moc Evropu válcuje Čína? To proberu s mým hostem, kterým je Zdeněk Pecel, výkonný ředitel Združení automobilového průmyslu. Dobrý den, vítejte u nás ve Flow. Dobrý den. Tak pana Pecle, jak vážná je situace a jaká je není atmosféra podle vašich zjištění automotivu A v českém automobilovém průmyslu? Um, určitě bych nehovořil o krizi, a to zní extrémně negativně. Situace nicméně vážná je velmi. To, co dneska napříč dodavatelským řetězcem vidíme, jsou uh, vlastně výpadky toho uh, plynulého provozu, toho ekonomického. Uh, automobilky byly nuceny díky velmi přísné evropské regulaci těch emisí CO2 naplánovat nebo přeplánovat kompletně svá modelová portfolia. do toho ještě přišla diskuze a dneska už je schválení té normy pro ty ostatní emise a Euro 7. A do toho teď najednou přichází ekonomická, ekonomické ochlazení, ekonomické války s Čínou, s USA a občan zároveň se cítí, nebo ten uživatel, pod tlakem, aby si kupoval ta, ta nová auta, ty nové modely, elektromodely, cokoliv, co vlastně přichází. A z toho vzniká velké napětí a zároveň vidíme, že automobilky jsou proto nuceny velmi rychle přeplánovávat operativně to, co se na trhu děje. Automobilový průmysl je taková páteř české ekonomiky. Když zůstaneme u pracovního trhu, u nějakých konkrétních čísel, tak kolik pracovních míst podle vašich odhadů může být v Česku v ohrožení? Říkáte, že nemluvíme o krizi, ale proto také říkám, může být v ohrožení. Tak my víme, že. Přímo v Automotiv je zaměstnáno zhruba nějakých 170 až 180 tisíc pracovníků. Nepřímo s těmi navazujícími a doplňkovými profesemi se bavíme o nějakých až 500 tisících Pravdou je, že si nemyslíme, že bychom byli přímo ohroženi tak intenzivně jako třeba Německo, kde, kde se dnes již hovoří o ztrátách v desítkách tisíc míst. Vidíme zprávy se všech velkých koncernů, ať finálních výrobců nebo těch tzv. týr dodavatelů, kde by mělo v horizontu nejbližších let dojít k propuštění vždycky několika tisíců lidí. Do čech se tato situace nicméně propisuje také. Vidíme, že už v posledním roce docházelo v řadě případů propouštění těch agenturních pracovníků a bude muset, pokud Evropa nebude schopná zareagovat, dojít propouštění i těch pracovníků ve standardním stavu, hmm. čili dojít ke zeštíhlení těch operací. Hmm. A to čekáte kdy podle vás, kdy k tomu dojde? Protože my jsme hodně navázaní na Německo, naše ekonomika je to věc, která začíná a která nás bude v těch příštích letech nepochybně provázet. A teda odhad nějakých, nějakého počtu pracovních míst, o která by měl zeštíhlet český automobilový průmysl, to se netroufnete nebo troufnete? Ono říct? těch studií na tohle téma je celá řada a ty odhady jsou, řekl bych, poměrně hodně, hodně v širokém rozpětí, ale zhruba se dá uvažovat, o nějakých třeba deset tisících pracovnících, 12 tisících pracovnících, které by mohly, a o které bychom mohli přijít. Problém je v tom, že ty studie vždycky zmiňovaly, že jsou scénáře, ve kterých Česká republika může si ta místa udržet, pokud bude schopná v rámci rekvalifikací a nějakých systémů řízených vzdělávání vzdělávání, de facto vytvářet nová pracovní místa. Ten potenciál tady určitě je, stále jsme dobrou ekonomickou destinací v Evropě pro tu, a pro tu výrobu. A to, co vlastně je v tuhle chvilku klíčové, nějakým způsobem racionálně přenastavit tu evropskou přísnou regulaci toho, jaká auta se musí vyrábět, v jakém čase a na té domácí úrovni tyto programy aktivovat. A ideálně to ještě podpořit i samozřejmě otázkou dostupných energií, tak aby ta výroba v Čechách mohla nadále efektivně fungovat. Tak k tomu, jak přenastavit evropskou regulaci, se ještě dostaneme, proberem to podrobněji. Nicméně zmínili jsme české automobilky, německé, pojďme se bavit obecně o těch evropských, které jsou prostě v krizi nebo ve velkém úpadku. Teď aktuální zpráva od Bloombergu, skoro třetina hlavních závodů na výrobu osobních automobilů, pěti největších evropských automobilek, jako třeba BMW, Mercedes, Renault a další, vyráběla méně než polovinu vozů, na které má výrobní kapacitu. To je aktuální Zpráva z Bloombergu podle údajů firmy Just Auto. Co to znamená pro český trh a jak vy to sledujete jako odborník na automobilový průmysl? Naši dodavatelé samozřejmě dodávají většinu své produkce napříč celou Evropou. Bavíme se o nějakých zhruba 70-80%, které jdou do zahraničí. Většina z toho jde do Německa, do německých závodů, ať už Týr 1 nebo přímo těch finálních výrobců, čili z toho, toho pohledu. Ty obavy o neefektivitu té výroby sledujeme velmi bedlivě. A druhá strana mince je ale zase pozitivní, řekl bych, když ty velké nadnárodní konglomeráty uvažují o tom, kde by ta výroba měla být, tak v řadě případů ta Česká republika nadále zůstává to efektivní. Čili vidíme, že řada výrob se podařilo buď uh, se stěhovat do Česka, nebo, nebo, je tam nadále nějaký potenciál. Čili z tohoto toho pohledu si myslím, že uh, ty závody v České republice uh, fungují relativně dobře, ale ten hlavní problém, říkám, je dán jednoznačně tou regulací, kdy prostě uh, automobilky byly nucené a jsou nadále nucené uh, vyrábět nějaké portfolio vozidel, ale ten trh nám ukazuje, že a, o taková vozidla nebo o takové pohony ten zákazník dneska ještě nemá úplně zájem. Hmm. Když se podíváme na absolutní čísla, tak a, a, loni se podařilo a, dosáhnout tu růstu podílu těch elektrických vozidel zhruba nějakých 15 na celkovém tom evropském trhu a letos se ta situace naopak zhoršuje. Jsme na nějakých 13 uvidíme, jaký bude konec roku, hmm. ale my bychom měli růst, protože už v příštím roce, v roce 2025, by mělo regulatorně dojít k dalšímu významnému poklesu těch flotilových emisí o dalších 15 což v tom přepočtu do toho vozového parku znamená, že bychom měli být schopni umístit na trh nějakých zhruba 23 elektrických vozidel, ale zákazník je v tuhle chvilku hmm. zjevně nechce. A čím to je? Je to cena nebo je to infrastruktura elektrodobíječek, o které jsme se taky bavili před rozhovorem tady spolu? Ono je to, jak už to vždycky bývá, mix různých důvodů. Cena vozidel si nemyslím, že je dnes tím hlavním. Ta vozidla už jsou blízko té cenové parity ze spalováky, takzvanými. Těch problémů je víc. Určitě je to otázka i ceny energie. A když dobíjíte doma, tak samozřejmě je to velmi efektivní, zejména pokud máte vlastní fotovoltaickou elektrárnu. Pokud ale nabíjíte na těch rychlých dobíječkách, tak najednou pro vás cena energie je 16 korun a víc na kWh. A to už se pak propisuje do ceny, která ve finále na kilometry je vyšší než třeba váš aktuální diesel. Tak pak samozřejmě ta motivace toho zákazníka jít do té nové mobility není příliš velká, čili musíme pracovat na tom, aby co nejširší skupině ta nová mobilita dávala smysl. Ale a rozhodně se posunout dál od té situace, ve které dneska ten zákazník je, a to je, že má pocit, že do té elektromobility musí jít, hmm. že je mu regulatorně nucená. Vy jste zmiňoval uh, už regulace Evropské unie. Do roku 2035 bychom měli mít evropskou bezemisní mobilitu ideálně. Tohle to podle vás by se mělo přehodnotit stoprocentně. Není možné to dosáhnout. Vidíme, že ten už příští rok dosažitelný není. Když se na to podíváme, ono to vždycky jde v jednotlivých milenících pětiletkách řečeno mluvou, před rokem 89, čili dalším milníkem bude rok 2030. To by odhadem, ten trh měl být někde okolo 60% elektrických vozidel a pak samozřejmě ten rok 35, 100% buď elektrická baterková nebo elektrická vodíková. Vidíme už dnes, že ten trh na to takhle připravený není, a že ta regulace je příliš přísná. Dostáváme se do situace, kdy na jednu stranu uvalujeme cla na čínské elektromobily, ale ty evropské automobilky tlačíme potenciálně do toho, jako jedno z těch možných řešení, aby neplatili pokuty, a že by si od těch čínských automobilek, které na ten trh uvádějí elektrické modely, museli kupovat povolenky, takzvané on to není přímo povolenka, ale má to obdobnou funkci. A de facto, že bychom jako Evropa a i Evropské automobilky platili Číně a ta cla, která jsme zavedli. Takže to je situace, která je absurdní a udržitelná není. A proto požadujeme, aby Evropa do toho nařízení vrátila nějaké nástroje flexibility, které umožní více reagovat na takovéhle ekonomické vývoje a, a nabídnout širší paletu těch, těch pohonů a modelů. A jak by to podle vás mělo v praxi vypadat? Takové scénáře flexibility nebo nějaké prvky flexibility, o kterých jste mluvil? Ono je celá řada. Můžeme se inspirovat například třeba ve Spojených státech. Vidíme, že oni mají také relativně ambiciozní, minimálně na úrovni konkrétních států, třeba Kalifornie, cíle snižovat emise, ale nepočítají vlastně za každé vozidlo. Pracují s tím, že jsou případy, use casey, kdy ta vozidla prostě dneska nejsou v Ideálně elektrifikovatelná, třeba nějaké pick-upy, dodávky a podobné věci, které mají většit, vozit větší náklady na další cestu. Čili pracují s tím, že ty emisní cíle se vztahují na nějakou část toho flítu, na nějakou část vyrobených vozidel, třeba 80-90 mm -hmm. Um, tak tohle by podle vás třeba byla varianta, která byla jeden dobře Jeden z těch nástrojů, uh, máme tady nejenom plně baterková vozidla, máme tady uh, plug-in hybridy, které jsou, uh, řekl bych, poměrně populární, možná dobrým krokem pro vyzkoušení, jak je život uh, s elektrickým vozidlem, ale zároveň při zachování schopnosti dojet někam dál na ten, na ten spalovací motor Dřív nebo na začátku té evropské regulace tyto modely vlastně byly zohledňovány jako elektrické, čili efektivně započítávány do dosahování toho mixu. Kdybychom reaktivovali takovýhle nástroj, zase je to jenom další část té skládačky, jak dosáhnout nějaké flexibility v tom, jakými vozidly ten cíl splnit. Ubležuje si Evropa svými regulacemi svému průmyslu, jako, jak říkají někteří kritici Green Dealu, že si pod sebou podřezává větev pomyslnou? To jsme si jednoznačně řekli, myslím, už teď. Ono se ukazuje, že ta situace tak, jak dneska je, a jak ta přísná a rychlá elektrifikace, tak všecko další vlastně mnohem intenzivně dopadá na ty evropské automobilky, na automobilky, které jsou zejména na tom lokálním trhu. Máme tady automobilky, které jsou rozkročené globálně, Japonsko, Ázie, Amerika. V střední východ Afrika, a tam samozřejmě jsou schopni operativněji umístěvat vlastně to portfolio modelů, které mají, ať už to jsou spalovací nebo kterékoliv jiné. Když jste pouze evropský výrobce, tak jakékoliv regulatorní zásahy do toho trhu pro vás jsou mnohem citlivější. Nemůžete si rozprostřít to své výrobní portfolio, když se vám třeba nedaří něco umístit v Evropě, umístit to někam jinam. Naopak, pro ty evropské výrobce jsme viděli, že poslední doba byla poměrně dobou negativních zásahů a nucený odchod z Ruska kvůli válce. Snaha Číny vytlačit konkurenční automobilky skrze dumpingovou pomoc svým domácím. Takže Řekl bych, že pro ty evropské automobilky ta situace je mnohem složitější a vlastně si ji děláme sami složitější hmm. díky té regulaci. Pojďme se ještě zastavit u nějakých čísel, která se týkají elektromobility. Podle Mezinárodního měnového fondu může přechod na elektromobilitu způsobit pokles HDP v České republice až o 1,5 během pěti let. Uh, jak dramaticky vnímáte tahle čísla a co by to reálně znamenalo? Uh, my jsme to ještě nakousli v úvodu. Je to otázka přesně, která by se promítla do, uh, do těch pracovních míst. Uh, pokud jsme říkali nějaký... jste říkal, že se pravděpodobně promítne. Tak, uh, tak bude ještě další tlak na to, aby třeba ten pokles byl větší, pokud se nám nepodaří udržet zajímavost České republiky jakožto místa k tomu, kde ten automotiv se dělá a Říkali jsme, že to je uh, jednak sice dobrá lokalita, ale otázka problémové ceny, otázka třeba i zpřísňování nějakých uh, dalších regulací m, typu trhu práce, zákonníku práce a dalších věcí, čili to je něco, kde, kde bychom měli zapracovat pro to, abychom se naopak přitahovali uh, ty firmy, hmm. ty firmy výrobní. Uh, jinak uh, je fakt, že elektromobilita uh, technicky je uh, jednodušší z hlediska té výrobní části, ale zase vidíme, že a ta auta jsou mnohem víc digitální, čili je tam prostor pro další související služby, včetně například prvku autonomního řízení. Máme tady skvělé firmy jako Valeo, které věci v této oblasti vyvíjejí a je to i skvělá iniciativa ministerstva dopravy, která připravuje legislativu pro to, aby a během roku se na těch našich silnicích mohla ta autonomní vozidla, té úrovně level 3, která teda budou fungovat třeba v vymezených úsecích provozovat. Hmm. A co nás čeká v rámci té legislativy? To je trošku pro mě přeskočilo, jsem se na to chtěla zeptat později a pojďme se u to zastavit. Máme několik úrovní, té automatizace, ta level 5, ta nejvyšší, kdyby vozidlo mělo za všech okolností fungovat autonomně, už ani se nepočítá s volantem level 4 něco mezi a level 3 je autonomie ve vymezených úsecích, typicky asi na těch dálničních, kde jsou oddělené ty směry. Vidíme, že již dnes jsou na trhu modely, které tyto, tyto technologie umožňují. Od vozidel jako je Ford, Hyundai, BMW, Mercedes, a čili je to jako prvek, který jednak dále bude posouvat bezpečnost na silnicích a jednak bude zvyšovat i komfort. Já když si vzpomenu sám na sebe, před časem jsem pravidelně jezdíval do Bratislavy na náš partnerský svaz a začínal jsem jezdit vozem, který ještě neměl žádné asistenty a musím říct zpětně odhlednu to, že to je poměrně náročné. Vy ráno vyrážíte pět hodin, abyste ráno byla na jednání, pak si jeden jednání večer zpátky, a to řízení dalo zabrat. V momentě, kdy už do těch vozů se začaly montovat i level 2 asistenti, udržování v jízdních pruzích, adaptivní tempo, tak najednou ta cesta byla mnohem pohodlnější a bylo to mnohem zvládnutější takové jednání. Tak osobně se velmi těším na to, až tu budeme mít tu level 3, kdy opravdu si budeme moci pouze sednout, otevřít třeba notebook, pracovat, nebo jakkoliv jinak, co to vozidlo dovolí. A nevěnovat se pouze tomu řízení, protože ten provoz na těch silnicích je rok od roku hustější. Zní to trochu jako sci-fi, že člověk bude řídit a pracovat na notebooku, nicméně je to budoucnost naše. A v tomhle sektoru bude Česko nějakým způsobem konkurenceschopné podle vašeho odhadu, sektoru autonomních vozidel, různých uh, příslušenství pro tato vozidlo. Změnila jsem, že tady máme skvělé firmy, které se věnují. Čili jsem velmi rád, že. Uh, Takže to může tému... být třeba pro nás jako nějakým způsobem uh, šance, jak se zvednout. Určitě jsou země, kde se do toho investuje mnohem víc. Já myslím, že Čína, jednoznačně Amerika, to asi jako se nedá očekávat, že by při naší ekonomické velikosti a jejich ekonomické velikosti bychom byli schopni nějak předběhnout. Ale nepochybně tady jsou firmy, které jsou schopni v tomhle konkurenčním prostředí se etablovat, přicházet zajímavé produkty. A měli bychom to rozhodně podpořit, nehledě na to, že bychom měli podpořit i možnost vůbec ty produkty a na tom našem trhu umístit a pro ty naše zákazníky, aby je využili. Hmm. My jsme už také o tom mluvili, že jsme v automobilovém průmyslu hodně závislí na exportu. Co se stane s českým, potažmo evropským, autoprůmyslem v souvislosti teď s nástupem Donalda Trumpa ve Spojených státech k moci, který hrozí tím, že zavede cla na dovoz evropských automobilů? Přímo pro české výrobce automobilů, aby to až takový problém být neměl, jak jste říkala, export ano, přes 90%, ale bavíme se o exportu napříč Evropou, těch hlavních trhů, jako je Německo, Francie, Itálie. Horší se co se nepochybně bude pro ten dodavatelský sektor, který dodává napříč Evropou, zejména Německo, a z Německa jde řada modelů na ten americký trh. Čili tam rozhodně bude nějaké ochlazení, které bude muset zpracovat. V tuto chvilku samozřejmě není úplně jasné, co se přesně stane, ale dá se očekávat, že dojde k dalšímu zpřísnění a tudíž zpomalání toho obchodu ve finále. Co se budeme povídat, je to něco, na co doplatí zákazník, protože ta cla se vždycky promítnou negativně do ceny. Takže bude zdražování pravděpodobně. Nepochybně k tomu dojde. Mm. No a když jsme se bavili tedy o exportu a o tom, že se nedaří moc na těch evropských trzích tolik, vidíte nějaký prostor pro rozšíření na nějaké jiné trhy mimo Evropskou unii pro české automotiv firmy? Uh, ty se o to jednoznačně snaží, ať už se jedná o uh, trhy jako je Indie nebo Sever Afriky, ale uh, to nejsou trhy, které by byly jednoduché, rozvinuté, naopak jsou to trhy, které se nějakým způsobem rozvíjejí, které jsou vždycky poměrně specifické, čili nemůžete tam jednoduše exportovat modely, které jste vyrobili nebo vyvinuli u nás. Čili rozhodně vnímám snahu o diverzifikaci toho, kde všude ty výrobci jsou přítomní. Ale není to nic, co by nás nějakým způsobem dramaticky mělo rychle zachránit, to je spíš strategie do budoucna. Nakonec vidíme, že to dělají i ty dodavatelské firmy, že řada firm dneska má třeba velkou část toho portfolia v automotiv, ale snaží se najít uplatnění v jiných advertích zemědělství nebo cokoliv jiného, kde ty technologie, které mají, které ovládají, hmm. mohou fungovat. Než se posuneme dál, ještě bych se zastavila u toho u otázky zavírání či nezavírání různých automotiv závodů, automobilových závodů. My jsme zmiňovali, že v Německu se některé závody prostě zavírají. Naposledy jsme psali třeba o firmě ZF Friedrich, Friedrichshafen v E15, která by mohla zavřít třetinu ze svých 35 závodů v Německu. Aspoň to tvrdil šéf zaměstnanců v listu Handelsblatt. Takže to je vlastně velká krize v Německu. Na, na, na druhou stranu také třeba Volkswagen, matka české Škodovky, by taky mohla zavřít alespoň jednu továrnu přímo v Německu. To píše Bloomberg a bylo by to vlastně poprvé v 87 leté historii Volkswagenu. Takže to jsou vlastně docela zásadní věci. A vy jste říkal, že v Česku to zatím nehrozí, že si tady nechávají ty firmy své pobočky. Mimochodem i ZF Friedrichshafen má pobočku v Česku. A že jsou tady vlastně spokojení. Proč to tak je? Uh, těch faktorů je víc. Jednak je to i lokalita, že jsme opravdu v srdci v Evropě a de facto během několika set kilometrů dostupný um, do uh, kteréhokoliv těch závodů, kam by se dodávalo. A firmy uh, s tou covidovou krizí viděly, že ta schopnost být just in time, hmm. schopnost překonat ty hranice a nemít jich před sebou mnoho a nemít tam tu lodní dopravu, a je poměrně hodně kritická. A už trošičku nám, řekl bych, vyprchala ta karta té levné pracovní síly, ta se poměrně hodně vyrovnává. A to, co tady stále zůstává, je kvalifikovaná pracovní síla a to si myslím, že je jedna z těch oblastí, na které by Česká republika měla dál stavět. Opravdu velmi intenzivní zaměření na vzdělávání. Takže technické vzdělání, taková ta mantra, která se opakuje hodně. Ono to zní možná už... Takový, ve více oborech, nejenom v auto. Ono to mizu. zní jako velmi prázdně, ale na druhou stranu je to jednoznačně vidět, jo, že ta schopnost toho technického vzdělání je to, co nás posouvala velmi dopředu a myslím, že ten potenciál ještě stále jako není vyčerpaný. A samozřejmě zachovat si i tu vnitřní národní regulaci, na kterou ještě máme, nebo kterou ještě máme prostor si sami ovlivňovat, bez toho, byla přijímaná z Bruselu, ten trh práce, tak co možná nejflexibilnější. Vidíme, že v řadě různých zemí ty firmy uvažují o omezování, už třeba jenom kvůli tomu, že mají třeba nařizované státem validace mest nebo vyrovnávání kont pracovní doby příliš neflexibilním způsobem, že to prostě ve finále jako nefunguje, protože třeba to, co, jak jsme na začátku řekli, vidíme dnes, je extrémně rozstříštěný ten dodatecký řetězec, kdy v jednu chvilku nemáte vytížení těch kapacit, pak naopak zase nemáte dost těch prostředků na tu výrobu. Takže ta flexibilita je velmi hmm. důležitá. Už jsme to také zmínili, jak moc z nás technologicky válcuje Čína, potažmo Ázie. Elektroauta z Číny jsou prostě podle mnohých lepší. Můžeme ještě nějakým způsobem tenhle náskok ze strany azijských konkurentů, myslím tím, evropské automobilky dohnat? Nebo jak to vidíte, je to ztracený boj? Uh, ztracený boj to určitě není. Otázka, co vlastně přesně doháníme. Uh, já myslím, že ty pohony už dnes v těch evropských automobilkách jsou. Vidíme, že ty evropské automobilky uvedly na trh nějakých zhruba 350 různých modelů za těch posledních pár uh -huh. let elektrifikovaných. Spíš si myslím, že je důležité se na to dívat tak, abychom se regulatorně příliš neuzavřeli v nějaké kleci. Jedním ze základů úspěšného, úspěšné konkurenceschopnosti v rámci obchodu je, že máte buď flexibilní strategii, nebo není naprosto jasné tomu konkurentovi, jaká ta strategie je. S tou již dnes diskutovanou evropskou regulací emisí CO2, my jsme na Čín, Číně a čínským výrobcům de facto jasně řekli, kolik, která automobilka v jakém čase bude muset na ten evropský trh uvádět elektrických vozidel. Proč je to důležité? Protože stále z Číny pochází většina těch technologií ohledně te baterií, hmm. ať už se bavíme o celých bateriích nebo nějakých surovinách. Uh, katodách, anodách či dalších jako prvcích. Čili z toho, toho pohledu oni velmi přesně vidí, co budeme kdy potřebovat a jsou schopni pak uh, na základě uh, obchodních uh, taktik uh, ovlivňovat ty ceny, eventuálně dostupnost. Čili de facto um, jednoznačně uh, zasahovat do toho zda a jsou schopni ty automobilky, ty cíle naplňovat za jaké ceny. Hmm. Čili proto říkám, že spíše potřebujeme nějakou flexibilitu, tak aby si mohl zákazník vybrat a automobilky mohly reagovat volněji. Takže, hm, takže to je podle vás ta klíčová věc a ta regulace, o které jsme už mluvili. A co potom vysoké ceny energií? Je to věc, která hraje zásadní roli, anebo se na to třeba automobilky i tak trochu vymlouvají, že prostě máme vysoké ceny energií v porovnání třeba s Amerikou nebo s Ázií? To rozhodně není žádná výmluva, to je zásadní problém získa výroby a nakonec je to velký problém získa zákazníka. Pokud si dobije doma z fotovoltaické elektrárny, pak super, ale většina těch zákazníků bude nucená fungovat s veřejnou nabíjecí sítí. A pokud by je nabíjení na těch superchargerch vyšlo ve finále na kilometr dráž než na diesel, tak samozřejmě jejich motivace jít do elektromobility bude blízká nule. Z tohohle pohledu si myslím, že opravdu je důležité mít tady tu, ten prostor pro nějaké technologické portfolio. Elektromobilita je určitě extrémně důležitá a řekl bych číslo jedna, teď se získá pohonu, ale zdaleka ještě ty spalovací motory neřekly své poslední slovo a jsou i tady technologie, které máme nebo můžeme využít ta syntetická paliva, biopaliva, která by bylo škoda nevyužít během toho přechodného období vyrobit spalovací motor a vyrobit baterku a pro elektroauto vlastně počítač, je to úplně jiná práce, de facto je důležitá rekvalifikace zaměstnanců. Jak k tomu vlastně ti lidé přistupují a jak složitý to bude proces? Nebo je už nyní? Uh, to je poměrně hodně široká otázka. A já se zastavím teda u jednoho konkrétního programu, třeba diagnostika potenciálu. To je program, který rozjela Škoda Auto, je zaměřený právě na rekvalifikaci zaměstnanců. Uh, tak Jaký má podle vás význam? A jestli by třeba zrovna tenhle ten model, jestli byste nám o tom něco řekl víc, mohl být přenositelný i pro další firmy? Uh -huh. uh, určitě my říkáme dlouhodobě, že ten systém upskillingu a reskillingu v rámci... Uh, firem je extrémně důležitý. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že jsou ho schopny provozovat firmy relativně větší velikosti. Bavíme se o firmách, které mají tisíce zaměstnanců. Ten systém měl fungovat ideálně tak, že v relativně krátké době, třeba řádu měsíců, ten člověk dostane to nové vzdělání, zpravidla nějaký způsobem digitalizované a posune se na tu novou profesi, eventuálně bude připraven na nějaké uplatnění na tom trhu práce. Tohle rozhodně je věc, kde Česká republika by měla přidat a která jako má velký potenciál nám pomoci mnohem plynuleji zvládnout ten přechod na tu elektromobilitu, ale on to není jenom elektromobilita, ono právě i to je mnohem větší digitalizace těch vozidel to, co vlastně vidíte dnes za těmi infotainmenty, je extrémně složitý ekosystém, který se velmi rozvíjí. Tak jak v telefonu máme řadu různých aplikací, které nás baví, které si různě stahujeme, tak s tímto směrem samozřejmě jdou i ta, i ta vozidla, včetně těch prvků autonomního řízení. A to všechno vlastně vyžaduje nové znalosti z pravidla, znalosti programovat, ale ideálně teda v kombinaci s tou klasickou hmm. mechanikou. No a teď druhá část té mé otázky. Jak vlastně k tomu ti lidé přistupují? Já si můžu představit, že asi starší pracovníci už se třeba nebudou chtít rekvalifikovat, nebo to vnímají jako svoji šanci udržet se v, tom, v té práci, v tom sektoru. A je, to, je možné rekvalifikovat v úvozovkách každého, kdo o to bude mít nějakým způsobem zájem? Jsou ty programy takhle nastavené? Nebo je to prostě kvalifikovanější jiná práce? do které se prostě někteří nebudou moc prostě přesunout? A to je asi jednoznačné, že každého rekvalifikovat možné nebude, ale to se bavíme o nějakých konkrétních individuálních ne. případech. Systémově si myslím, že to je nástroj, který může pomoci té tranzici tak, aby nedocházelo k zbytečnému propouštění, k zbytečnému vlastně umistování lidí na trh práce, k hledání nových pozicí. A, ale nebude to nepochybně řešení pro každého jednotlivého hmm. člověka. A říkáte, že jsme v tomhle trochu zaspali, že, že bychom měli trochu přidat jako Česká republika? Teda, z Určitě pohledu. to je oblast, jako, kde na to musíme mnohem šlápnout. Na to, na to téma teď byla v poslední době celá řada studií. A je skvělé, že firmy jako Škoda Auto právě jsou pionýry těchto řešení a musíme to dostat napříč vlastně co možná nejširším potvorem těch firm. A potřebujeme asi rozhodně větší podporu na straně státu, ať už finanční nebo systémovou. Hmm. A co byste uvítali ještě v rámci té podpory systémové třeba? Ze, ze strany státu, myslím. Jasně, a to asi možná... Potom otázka už na nějakého specialistu v talentové oblasti. Hmm. Aby se do toho víc zapojil prostě stát, taky i s nějakými programy třeba. Propojení i a... de facto na ten systém uh, rekvalifikací, který stát má v rámci úřadu práce, když už ten člověk hmm. se dostane na ten trh práce, tak abychom, uh, ta myšlenka je právě, abychom předešli té situaci, že ten člověk se na ten trh práce vůbec dostane. Hmm. Pane Pecle, poslední otázka. Co konkrétně dělá vaše združení? Jak pomáháte vlastně automobilovým firmám, firmám v tomto průmyslu, aby se transformovali, dokázali, splnit nějaké ty regulé udržitelnosti a je to velká výzva, jak jsme si teď povídali vlastně celý rozhovor. Tak jaké máte aktivity v tomhle směru? Združení to je především networkingová platforma, která umožňuje propojovat firmy mezi sebou, ať už biznisově, při hledání nových příležitostí, ale i při zachytávání těch nových trendů. To, co, na co máme velmi dobrý ohlas, je workshopy na téma třeba nových technologií zaváděných do výroby, kdy ty firmy jsou nadmíru ochotné se vlastně podělit o zkušenosti, jak to u nich funguje s těmi jejich partnery ze združení a dále samozřejmě věnujeme velmi intenzivně regulaci, protože zejména ta evropská je to, co dneska jednoznačně ovlivňuje náš biznis. Možná mm. si posluchači vzpomenou, zhruba okolo roku 2018 automotiv přecházel s emisní, normy výpočtu emisí NEDC na Velotop, A bylo to ze srpna na září. Na jednou srpnu jsme měli úplně plná parkoviště a lidé neměli si co kupovat. V září prostě propadly prodeje o desítky procent. A to bylo celé díky tomu, že evropský regulátor velmi, řekl bych, rychle nastavil ten moment, kdy k té změně má dojít, bez toho, aby vůbec to industry mělo čase adaptovat. V tu chvíli nebylo vůbec napříč Evropou dostatek těch homologačních kapacit těch, autorit, autory, které by mohly rehomologovat ta auta. a úplně zbytečně došlo v tu chvilku k výpadku trhu o mnoho desítek procent, čili to se promítlo do HDP a došlo i ke ztrátám pracovních míst. To stejné nám hrozí teď s evropskou regulací i v tom příštím roce a pak následně v roce 35 a dál. Takže to je něco, na čem se podílíme a co se musíme zaměřit teď intenzivně. Ještě mi to nedá, jsme tady vlastně na konci roku 2024, máme tady odborníka, tak by mě zajímalo jenom opravdu stručně, Váš výhled na ty největší výzvy v tom následujícím roce 2025, co bude vlastně úplnou prioritou? Bude to ta regulace? Uh, regulaci budeme věnovat nepochybně aspoň 80 času. To, co bude potřeba řešit, jsou pak ty rozkolísané dodavatelské řetězce, tak aby ten typ mohl znova nějakým způsobem se skonsolidovat a nastartovat. A velkou otázkou bude, jak nám do toho všeho se promítne potenciální nějaký rozvoj obchodních sporů s Čínou anebo nebo Amerikou. A to je na základě řešení těch aktuálních čínských cel nebo zavádění těch celoamerických. Tak moc děkuji za rozhovor. Já děkuji. Naším hostem byl Zdeněk Pecel, výkonný ředitel Združení automobilového průmyslu.